Do Česka po letech zavítala slovenská hudební legenda Marika Gombitová. Zpěvačka slovenského hitu století písně Vyznaně se hned setkala i se svými fanoušky a oznámila nejen přípravu dvou velkých koncertů, ale také prozradila, že naspívala nové písně. Našemu štábu poskytla exkluzivní rozhovor. Gombitová, která před pár dny oslavila 67. narozeniny, si návštěvu Prahy po dlouhých letech užívala. Užívám si to tak, že robíme různé prechádzky nočnou Prahou, ale autíčkom, ano, a velmi se mi tu páči. Do Česka se vrátila, aby oznámila nejen comeback v rámci dvou koncertů v pražské O2 aréně, ale fanoušky potěšila také zprávou, že vydá nové písně. Já jsem se rozhodla, protože je to taká příležitost poděkovat mojim fanoušikům za podporu. Těším se velmi, že beriem to jako taký dlh, svojím způsobem jim to splatit. Se mnou najdeš v tmě něco vzájemné. Všetko s tým, že si do mě jsou. Zpěvačka skupiny Modus jako zázrakem přežila v roce 1980 vážnou dopravní nehodu. Následkem úrazu ochrnula. Jak přiznává, v posledních letech se snaží hlavně relaxovat. Žijem v prostředí, které mi připomíná dětstvo, obklopená přírodou a velkou zahradou kvůli psíčkom. Milí moji fanúšikovia, srdečne vás pozdravujem a teším sa, ak by ste prišli na moje koncerty. Veľmi si to vážim, chýbate mi a teším sa na vás. Čaute, Marika.